Nizozemsko. Pražští zastupitelé dnes zvolili nové vedení města. Primátorem se stal Bohuslav Svoboda ze Spolu. Ten Prahu vedl už v letech 2010 až 2013. Po několika hodinové diskusi vybrali zastupitelé také 5 náměstků a stejný počet řadových radních. Na tenhle den čekali Pražané rekordně dlouho. Složitá povolební vyjednávání trvala bezmála 5 měsíců. 50 z 65 hlasů stačilo. Primátorský řetěz navlékl 79-letý gynekolog už podruhé. V projevu pak mluvil hlavně o těsné spolupráci s vládou a prioritách nové koalice. Jsme vlastně už ztratili 4 měsíce, ne-li 5. Od dnešního dne prostě budeme muset všechny ty potřebné věci řešit. A historicky je to vždycky doprava. Je ta druhá priorita energetika. Třetí pro mě je určitě školství. Hned po zvolení nového primátora přišla na řadu i volba nových náměstků a členů Rady hlavního města Prahy. Každý z kandidátů předstoupil před zastupitele k řečnickému pultu a měl přibližně 5 minut na to, aby představil nejen sebe, ale i své cíle. Metro D, chceme stavět další úseky, chceme dál pokračovat ve stavbě tramvajových tratí, chceme také pokračovat ve výstavbě nových přemostění Vltavy. Potom metropolitní plán, to je taky dlouhodobý projekt, ten už skutečně v tomhle volebním období chceme doprojednat a schválit. Diskuze o volbě nové rady se nakonec protáhla na 6 hodin. Opozice některým z nich vyčítala třeba kumulaci funkcí a zástupci z hnutí ANO se před volbou zvedli a odešli ze sálu, protože jim vadila některá navržená jména. Některé bychom podpořili, i když ne všemi hlasy. Proti některým bychom razantně vystupovali, někde bychom se zdrželi, takže jsme se rozhodli, že dáme najevo nesouhlas s touto koalicí tím, že odejdeme ze sálu. O další hlas se koalice připravila sama. Přestože v sále zůstala, ruku pro kolegy z kandidátky Hana Kordová-Marvanová nezvedla. Už po druhé. Ještě vlastně před 14 dny jsem byla připravena tu koalici podpořit, ale potom asi před 10 dny jsem se od novinářů dozvěděla, že Spolu si nepřeje, abych byla součástí koalice, abych podepsala koaliční smlouvu, se účastnila jakýchkoliv jednání. Já vlastně nevím, jaké jsou důvody, protože ze Spolu mi to nikdo neřekl. V okamžiku, kdy vím, že někdo není schopen pracovat a spolupracovat, tak se s ním prostě nedá pracovat a spolupracovat. Nově zvolená rada zasedla ještě dnes o jedné z přestávek během jednání zastupitelů. Karolína Nová, Andrea Grubnerová, Česká televize.